Machanka. To je dětství v rytmu přírody. Z lesní školky víme, jak jsou děti venku šťastné. Jak dokážou využít každou příležitost, kterou jim příroda dává k poznávání světa i sebe sama. Jak si umí užít každé počasí. A čím víc mokro a blátivo, tím lépe. Taky víme, jak je důležité, aby byly děti do lesa dobře vybavené. Aby je oblečení neomezovalo v pohybu, aby jim neprovlhly kalhoty, když si kleknou do trávy, aby jim nebyla zima nebo příliš teplo. Záleží nám na dětech a záleží nám na přírodě. A víme, že nejsme sami. Proto vytváříme novou udržitelnou značku dětského oblečení, abyste si mohli být jistí, že oblečení, které kupujete, je kvalitní, funkční a vyrobené s ohledem na životní prostředí. Nejdeme do extrému, ale u každého kousku oblečení a u každého kroku při jeho výrobě se snažíme co nejlépe vybalancovat poměr funkčnosti a udržitelnosti. Dopřejte svým dětem módu v rytmu přírody a skočte si pro svůj první kousek oblečení značky Machanka. Děkujeme za podporu.